85 cm. Ano. Hmm. Hrajete basketbal? Volejbal jsem hrál. Volejbal hrajete, no to se to smečuje. Co, že jo? Co to je, prosím vás, vysvětlit? Vy jste vyhrála, to musím říct, vy jste vítězka soutěže, řekl jsem ten název dobře. Miss Czech Slovak America 2015. Czech? Cože tu? 2000 trval celý ten rok, jo. Že jo, aby to bylo. Čili vás zvolili 2014. 2014. A budete ještě královat 15. Ještě 15 mě budete čeká. 15 královat. 15 vlastně potom ještě takhle, jo. Ta soutěž je co 3 roky, takže vlastně já budu královat mnohem díl ještě. Ne? Ta soutěž to zase bude až za 3 roky a tohle byl první ročník? To byl druhý. To jste museli splňovat něco, když to je a tak dále? Co? Jo, ano. Co? My takhle, nebo ta holka, která by chtěla třeba, nebo dívka. Ta dívka bych řekl radši, ano. Ta Češka nebo Slovenka, ano. A měla by dlouhodobě být vlastně spojena s Amerikou, buď to tam bydlet, nebo mít třeba občanství nebo kořeny v Česko-Americko, tak nějak namixované, řekněme. Mm. Takže je to taková... Takže vy jste Češka a podmínka byla, že musíte mít kořena z Ameriky. Jestli tomu rozumím dobře teda. Tak můžete tomu tak rozumět, ale no. Není to tak úplně pravda. A co teda vy máte s tou Amerikou teda? Jako, kde teda vy žijete v Americe? Já žiju v Americe. Žijete už, v Americe? Ano, už rok a půl. A Ježiš, tam je podmínka, že ten člověk musí, nebo ta dívka, ano. Musí tam vlastně být, jakoby, nebo už to neumím říct ani česky, pardon. Vy jste rok a půl a neumíte to říct česky? Právě tohle to jsem přesně nechtěla. Řekla jsem si, nebudu jedna z těch, co zapomenou, ale ne. Musíte tam prostě... Bydlet! No, těžišmo. Naskočej. Ale to jste ještě neřekla, jak teda rok a půl, to není dlouhá doba. Co jste tam, proč jste tam jela? Já jsem tam jela, protože takhle, nejdřív to byla dovolená. No. Na té dovolené se stala jedna věc, já jsem se tam tak trošku zakoukala do někoho. Zamilovala, no. A pak jsem tam... American boy, no, ano. Někde na beach, co? Nebyl na beach, byl na Manhattanu normálně. Na, jo. No. Už jsme si tak nerozuměli. Čili tenhle kořen už není aktuální. Už ten americký kořen ne. Už tam není. Ale vy jste teda musela, jako, hlásila jste se do soutěže, vyplňovala jste nějaký dotazník. Mm-hmm. Čili tam jste musela napsat, že teda jako máte v Americe... Adres. Co? Bydliště ano, jako? Přesně. To stačilo, ano. Jo? Mm-hmm. A že jste původem Češka, případně Slovenka, ano. Jiná ano. Zase. Přesně jo? Tak. Aha, a jak jste se o té soutěži dověděla? To tam je nějak jako tradiční, nebo kdo vám o tom řekl? To bylo v rámci komunity, my tam máme takovou československou komunitu, protože ale on se potom zmínil, že tam jsou jako jisté odměny za to, tak jsem si řekla, aha. To není tak marné, zaplatím nájem aspoň. Takže z toho důvodu jsem se do toho nějakým způsobem vrhla a řekla jsem si, že to bude fajn. Že se teda přihlásíte jako, jo? Mm. Že zjistila jste si jako podmínky, tak tam jsou asi tradiční taková ta promenáda. Promenáda, ne? Potom tam máte šaty. Já jsem čekal, že dopovíte v čem, promenáda v čem. Plavkách. Promenáda v plavkách, ano. Tak. A co ještě? Jako šaty, tradičně. Interview, talent. Talentová část je tam taky. A jaký talent jste musela prokazovat? No, jakýkoliv v podstatě, co si vyberete. Ano. Ale... Čerstvě. No právě. Nejde... Trošku víc práce, než jsem si představovala na začátku. A na čem jste musela tak máknout? No tak na tom talentu přece. Tak co tam těm no, lidem... Na talentu se dá máknout? No tak... Talent buď máte, Martino, nebo... No tak jasně, ale musíte si ho připravit, musíte mít nějakou... Jo, něco dokázat ten... Ano, přesně. Ano, ano. Nějaký představení. Tanec, nebo... Ne, povídejte. Bylo to hrozný dilema. Já jsem nevěděla, jestli tančit, zpívat nebo co. No a co nakonec? No a nakonec jsem zavolala kamarádovi, co má nahrávací studio a říkám, hele, musíš si mě poslechnout a říct mi, jestli teda to za něco stojí nebo ne. Ano. No a nakonec teda přišel a řekl, ty pojď do studia, zkusíme něco. A zpívat. Ano. A zkoušeli jsme zpívat, nacvičili jsme něco. Nakonec to teda dopadlo, myslím si, docela... Českou jste zpívala? Ne. Ne, teď... English? No, English. Jo? Přesně tak, no. Bylo to takový, já jsem ze začátku chtěla nějakou swingovou, hezkou věc. No, a nakonec to bylo a co? Nakonec to byla taková tucavá... Jaká? Tucavá, taková rychlá... Tucavá byla. Písnička, ano. Ano. Já ale ještě k tomu mám jednu věc. Povídejte. Protože
celá ta soutěž, já se toho musím trošku zastat, protože ten průběh a ta příprava pro mě byla docela taková, musím říct, obohacující. A to víc, než jsem na začátku čekala. O co vás to obohatilo, kromě těch peněz? Ne, obohatilo mě to o to, abych opravdu se té přípravě věnovala a opravdu zjistila třeba, kdo jsem, jak se projevovat, jak vlastně s lidma zacházet. Našla jste sama sebe, že vám skáču do řeči? Našla jsem sama sebe. Takhle se to dá říct. Ano, krásně. Děkuju. Krátce. Byla tam velká konkurence? Byla tam konkurence, nás bylo 15 ve finále. 15 ve finále. A kdo byl v porotě? Brad Pitt, Sylvester Stallone? No, to tady tak bývá u nás, ty mediální hvězdy, herci no a tak. No a přesně, a hned vedle nich tam byli všichni diplomati a lidi vlastně ze světa módy, co se pohybují v Americe. A takhle, tak jako všeho chuť. Ano, ano. A publikum to byli krajani prostě. Ano. Krajani, Češi, bylo publikum. Češi i Slováci, no. Ano, ano, ano. A tam si musím trošku přihrát polivčičku, protože ve finále vlastně ty korunky byly dvě. Byla to Miss Publikum a ta hlavní cena, to první místo Miss Český Slovek. A vy jste, to jste si dobře přihrála. Já jsem si přihrála, protože já na to publikum nemůžu zapomenout, jo, protože oni mě tam vlastně zvolili taky, jo, takže já za to strašně děkuju. No, tak to je krásný. No a počkejte, ale ještě jste možná, Martino, neřekla, co vy tam děláte? Vy tam studujete nebo pracujete nebo... Já tam pracuju, já mám asi 20 zaměstnání, protože v New Yorku se musíte ohánět, abyste tam přežil, no. Takhle, já jsem byla z Česka jako textařka. Dělala jsem v reklamní agentuře. Tady jste pracovala jako reklamní textařka? Ano. To je hezká práce, to jsem vždycky chtěla dělat. Ano, ano. Slogany vymýšlet. Ano, slogany, ale to si idealizujete, to si myslíte, že to je hezká práce, potom přijde realita a to tak romanticky už není. Ano. Protože fakt je to dřina a musíte opravdu do toho dát maximum a víc. A talent musíte na to. No, talent taky, přesně. No, ale o tom nechci mluvit. Chci mluvit o tom, že já jsem se tam teda přemístila a říkám si, OK, tak já to budu dělat takhle na dálku, budu prostě zásobovat reklamky textama, protože vím, že jsou přetížený, takže takhle jsem na to trošku vyzrála. Ano. Ale k tomu samozřejmě člověk musí vydělávat i dolary, protože tam je to fakt strašně drahý. Jo. Čili vy říkáte, že máte mnoho povolání, tak řekněte aspoň některý. No tak, OK, já jsem hosteska, jako ty klasický holky, co zapomínají tu češtinu. No nejenom holky, to no. Je jako, vlastně to přijde. Kluci. Co? I kluci. I kluci zapomínají.